Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak vážení posluchači, opět jsem si zapomněl vzít mikrofon, tak ještě jednou hezký večer. Dnes můžeme říkat, že už je večer, i když je 5 hodin, jako třeba někdy v červnu, kdy je největší světlo, největší odpoledne. Dneska máme tmu a večer. No, to bude asi tím, že se blíží zima, že už je změna času na ten standardní, na ten přirozený čas, jak mi tady někteří posluchači z minule psali, když jsem říkal, že abych tomu neříkal zimní, tomuto času, že to je ten správný, přirozený čas. Ale mě prostě nevyhovuje. Já jsem od té doby takový chciplý, že to dál nejde. Mě prostě vyhovuje ten čas opačný. No, jak se to vezme? V každém případě to vypadá, že k tomuto času se opět budeme vracet, k tomuto standardnímu, přirozenému, chcete-li zimnímu času, se budeme vracet a již ty změny o hodinu dopředu a pozadu, zase dozadu, nebudou. Patrně už to přestalo mít svůj důvod, který to mělo kdysi. Mělo to ušetřit snad energie a podobně, protože lidi nemuseli chodit za tmy ráno stávat do práce nebo za menší tmy, nebo jak to bylo. A zase odpoledne bylo díl vidět, takže nemuseli déle svítit, nemuselo se spotřebovat více energie. Tak to patrně bylo dříve myšleno. Dneska už máme všeho dost, samozřejmě, jak to všichni říkají, je to taky patřičně drahé, ale to nevadí, protože my si to můžeme dovolit, že jo, je to tak. Takže takhle to s tím časem je, jen tak pro zajímavost. Já s podívem, že to vyvolalo docela velkou diskuzi, to je můj takový nápad, jenom říct si o tom čase, jestli by se vám líbil víc ten nebo ten. A jak to tak bývá vždy, bylo to zhruba 50-50. Tak a teďko si vyberte, jak je možné se vůbec domluvit na něčem, když prakticky lidi jsou ve všem, skoro ve všem, naprosto rozdělený na půl. No, je to velmi těžké. Tady ta demokracie to má opravdu velmi, velmi těžké a já si myslím, že to je prostě špatně. No. Neříkám, že nechci demokracii, úplně klidně, ale dřív se ptám, jestli vůbec ta demokracie má nějaký význam, protože mně to přijde, že jak vidíte, je to ještě horší než lepší. Samozřejmě ani feudalismus a podobně nebyl dobrý systém. Vůbec, jde o to, aby nebyl žádný systém, když už jsme u toho. Mělo by to být všechno přirozený, jako ten čas teda asi v tom případě. Ano, já si myslím, že kdyby opravdu tady bylo jiný prostředí, prostě jiný systém, tak se o takovýchto věcech vůbec, ale vůbec nemusíme bavit. Vrátíme všechno tam, jak je to přirozený, a není co řešit. Nejlepší by to bylo, aby si to vrátil každý. Já vím, ono to je těžký, ono by se to mělo nějak standardizovat, ale každý, aby si to udělal, jak to vyhovuje jemu. A jde o to, že v tom případě by se ta menšina musela sama přizpůsobit té většině, jinak by to dost dobře nefungovalo. A ne takhle takovým trošku násilným způsobem, jak to dělá demokracie. Já nevím, no. Je to opravdu těžké, ale právě proto zde máme
mnoho pořadů. A já zase musím upozornit na dnešní pořad od 18 hodin s hnutím Zeitgeist, respektive s jejich představitelem Petrem Taubingerem, který tu bude opět dnes vysvětlovat o tom, co by měl Zeitgeist vám nebo vůbec společnosti říci, kam by se měla směrovat. Ale je to opravdu jenom na každém z nás. Já si myslím, stejně jako se to myslí ten Zeitgeist a vůbec tyto systémy, že každý má opravdu svobodu si to dělat, jak chce. A když to bude dělat jinak, než jak to začne dělat většina v tom novém systému, no tak prostě mu to nebude sedět. Prostě mu to nebude sedět, bude s tím mít problémy sám, ano, takže nakonec zjistí, že asi opravdu bude dobré se přizpůsobit té většině. Předpokládám ale, že ta většina už bude uvažovat naprosto jinak, protože to, co se děje v současné době, je opravdu do nebe volající, které ty záležitosti, které se všechny dějí, a to nemluvím jenom o politice, ale prakticky ve všech oborech, ve všech činnostech dnešního života je to podivné. Je to podivné a když se na ten člověk zamyslí, tak opravdu si říká, jak je to vůbec možné, že to ještě takto vůbec funguje. No, to bylo takové zamyšlení, taková úvaha. Interakce v akci je tu od toho, abyste i vy se nad tím zamysleli a případně zavolali na telefon 608 12 14 19, který je vám k dispozici, nebo na Skype svcs.vysílání, taktéž i k dispozici. A můžeme se tady bavit celou ještě 40 minut, ani ne hodinu, protože dneska bude interakce pouze 40 minut. Už 40 minut do 18 hodiny, možná skončíme ještě o trochu dříve, abychom mohli přepojit a připravit ten další pořad, neboť bude opět tady z plzeňského studia. Já to musím celý potom přeházet a všechno tam udělat jinak, abychom měli jiný pořad se všem všudy s titulkama a prostě se všem všudy, jak má být, protože vy dobře víte, že se vysílá z plzeňského studia i na televizi. Stále mi chodí dotazy, jak se připojit na televizi. Když vám to ukážu, tak je to naprosto nesmyslný, protože ten, kdo to by viděl už, tak už ví, jak se má připojit na televizi. Tak to zkusím radši vysvětlit, říci, je to úplně jednoduché. Musíte jít na naše stránky www.svobodny-vysilac.cz a tam uprostřed stránek potom, no prakticky zhruba uprostřed, je takový player, se tomu říká, že jo, tam je šipčička, živé vysílání, a na to kliknete. Je to stejný jako pro vysílání, živé vysílání audio, ale ty jsou v levé části, kdežto v levé části, ano tady, kdežto tento je uprostřed, je takový větší a je tam nad ním napsáno živé vysílání SVTV jako svobodný vysílač TV některých pořadů. Na to, když kliknete, tak se vám odevře takový černý okno se šipčičkou a ještě jednou kliknete a už by to mělo jet. Samozřejmě pouze tehdy, když se vysílá televize. Ano, a to je pouze zatím z plzeňského studia a občas, no těch pořadů moc není, vysílá i Jirka Sklatov. Taktéž vysílá prostě televizi živě. Takže teď už víte i, jak se dostat na televizní vysílání. Je to divné, už vysílám skoro 4 roky a tu televizi
A přesto se lidé neustále ptají, jak to mají se tam dostat. Mě by opravdu zajímalo vaše názory, respektive pokyny, jak to udělat jinak. Jak to udělat jinak, aby to bylo jednodušší se dostat, protože už opravdu sám nevím, a to se snažím to dělat tak, aby to bylo takzvaně pro každého, řeknu, ano, ale nevím opravdu, jak jinak to udělat. Zkuste mi něco navrhnout, napsat nebo cokoliv, jak to udělat, aby to bylo jednodušší. Ale uvažujte o tom, velmi o tom uvažujte, aby to zase nebylo něco, co je ujetý úplně, úplně špatně, protože už jsem se setkal s takovýma návrhama, ale nakonec se zjistil, že to je naprosto nedomyšlený. Takže není to tak jednoduché prostě. Na druhou stránku zase si říkám, není dobré umetat všem cestičku. Když někdo má zájem se dozvědět opravdu něco, co nad tím může sám dál uvažovat, nebo nad čím by chtěl uvažovat, tak asi si to vždy nějak najde. A mám tu první telefonát, je tu paní Jana, hezký večer, paní Jano. Dobrý večer, pane Hláska, pane Pavle. Já jenom chci říct, já to mám tak, že se dostanu na titulní stránku a tam je modré záhlaví. Ano. Nahoře. Kliknu na domů, v tom záhlaví, domů, a dostanu se potom na výběr živě, tak to horní rozkliknu a otevře se mi ta obrazovka. Tak jestli to mají takhle posluchače některý, tak jak jsem to popsala, tak to je úplně pro ty hloupí, mezi který patřím já. Jo, já nejsem žádný počítačový expert. Jo, ne, tak jde o to, jak se vám to zdalo napoprvně, jestli se vám to zdálo složité, nebo ne, jestli by to mělo. Vy posloucháte, nebo no, se i díváte na televizi? Já to poslouchám, občas se podívám na tu televizi, jasně. Protože mě nebaví sedět u toho počítače. Ano. Já sedím v křesle a mám jehlice v rukou, pletu. Strikujete. No, asi takhle. Dobře, no, takže jak se vám to zdálo, když jste prvně vlastně se to dozvěděla? No, slyšela jsem, jak jste říkal, klikněte na domů, tak to jsem udělala. Bylo mi to takový nějaký nelogický, ale prostě klikla jsem na domů a potom jsem se tam dostala na dvě možnosti televizní obrazovky. Tak jsem vyzkoušela jednu možnost, druhou možnost a otevřela se mi ta obrazovka. Takže tak bavíte se o televizním vysílání, ano? Ano, o televizním vysílání. My jsme to nedávno změnili. Tak teď je to trochu jinak, já si myslím, že to je ještě jednodušší, než to bylo předtím. Ano, pořádku. Ano. Já mám pořád stejný ten, ano, takový, je tu upoutávku, tu hlavní stránku. Jo. No, to je všechno, pane Pavle, to je pro posluchače, který třeba by měli s tím problém, tak jo. Dobře. Hezký večer vám přeju. Taky paní Jano, nashledanou, nebo naslyšenou, tak fajn, takže to byla paní Jana, no tak vidíte, paní Jana už není taky nejmladší a přesto dokáže se dostat tam, kam jí srdce táhne, takže já si myslím, že i u vás by to tak mohlo být. Prostě není dobré umetat cestičku tak, aby všechno dělala ta technika za vás, protože mnoho lidí říká právě o těch mladých, že trpí tou digitální demencí, ano? Že to je přesně to, že ta technika, ten strýček Google už to tak usnadňuje ty určité věci, že prostě už ty lidi nejsou schopné absolutně už nad věcma uvažovat,
Čili nerozvíjí si takovýto tvořivý myšlení, všechno berou jako hotovou věc, neuvažují o tom, jestli to je pravda, nebo to je nějaká lež, nebo nějaký úmysl špatný, nebo podobně. A to je daň za tu digitální demenci. Proto říkám ano, když něco chci, když opravdu zjišťuju, že někde je něco špatně, tak musím mít trochu pocit, že něco proto dělám a musím se trochu snažit se dostat tam, kde se mnou, nebo budu s tím nějak, dalo by se říct, souznít, ano, a budu schopná nebo schopný o tom nějak dál přemýšlet, rozvíjet, uvažovat a tak dál, a tak dál. To neříkám, to neznamená, že zde na Svobodném vysílači máme vždy pravdu, to ani náhodou, tomu nevěřím, od toho jsou jiní makáči, kteří toto říkají. A není to jenom Česká televize samozřejmě, mainstream, ale je to i mnoho alternativních médií, kteří říkají, že jediný oni říkají pravdu. No tak pokud toto někdo je schopný říct, tak bych mu nevěřil ani slovo, protože těžko. To by musel být pán Bůh, aby to vždycky věděl, kde je pravda. To, že si myslí, že to tak je, tak to ještě neznamená, že to fakt pravda je. Může to být úplně, ale úplně jinak a většinou to tak je. Proto my se snažíme vždy to tady takto nastínit nějak a zbytek už je na vás, jak si to vezmete. Třeba včera byl zrovna pořad, zase já se vždycky odkazuju na tu středu, protože tam jsou velmi zajímaví hosté, kolikrát a včera extra zajímavé a zajímaví hosté a hodně jich tam bylo navíc. A ta debata byla opravdu celkem zajímavá, v mnohem velmi poučná a nechalo se tam opravdu odvodit několik zajímavých momentů, které nejen mě, ale i některý posluchače tak trochu, když se nad tím zamysleli, tak je to trochu nazvedlo a reagovali. Bylo to opravdu dost zajímavé. Tak, máme tu další telefon. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou. Dobrý večer, pane Láska. No právě přemýšlím nad tím vaším včerejším pořadem. A vidíte to. No, já si ho totiž pustila ze záznamu, já jsem na to včera neměla čas, já se mění ten čas, já chodím dřív spát. No, protože já jsem skřiva na rozdíl od vás. No, mě to nějak rozhodilo, no. Já jsem 3 dny už nebo 4 dny jsem úplně mimo. No, dobře. Tak. No, ale já taky s tím mám teď potíž, ale to tělo si zvykne. Doufejme. Důležité, aby to přijal mozek. Tak. No, ale ne, tak jsem si to pustila ze záznamu. Tak já jsem byla docela ráda, že pan Hampel tam vzal pana Kobzu. Ano. Protože o tom SPD taky začíná mít svoje pochybnosti. Mhm. No ale pan Kobza mě včera úplně zklamal. A čím? No já přesně souhlasím s tou paní, jak tam volala s tou paní učitelkou, že prostě když se navrhne něco, co je dobře, jak ten pan Volný navrh odsoudit, a to je pravda, že tam strkali rypál do ty Sýrie, ty co vůbec neměli, tak oni proto, že prostě s ním jsou na kordy, tak ho nepodpoří. A to je hrozný. Mm-hmm. To je velmi špatný, to je velmi špatný. Pokud by to tak opravdu bylo, pokud on to tam pan Kobza potom nějak jaksi omlouval, že to bylo trochu já jinak. Já jsem to slyšela, jak to omlouval. Ale víte co, já neposlouchám teda jenom vás, já poslouchám i Svobodný rádio. Ano. A vždycky, když se něco takového provalí, třeba jak řekl ten pan Jelínek, že ta alternativa ohrožuje bezpečnost naší země a takový, tak pan Kapal si tam pozve většinou pana Okamuru, že se ho na to zeptá. Tak já to taky schválně poslouchám. Mm-hmm. A ten pan Okamura, ten vám to taky, ale ten to vysloveně okecá. Mm-hmm. Úplně to otočí. Ano. Jo, takže ono to vypadá jako, že on vlastně ani nic neudělal, ani nic neřekl. No, nebo je trošku neskušenej a splece, jo, ale to prostě pro mě není vysvětlení. Tak proč do té televize leze?
že neskušený. Tak ať tam vidějí jich dozit, panu Okamura pořád říká, kolik je členů, tak ať tam kruci pošle někoho, kdo to umí se jim postavit těm redaktorům. A to chce odvahu, že jo? Já nevím, jestli to chce odvahu, protože lidi kolikrát tu odvahu mají, ale oni je tam prostě nevemou. Ne, ale když ho tam vezmou, víte, když ho tam vezmou. Když, jo, když ho tam vezmou, tam tak oni tam vezmou jenom ty, který jsou prověřený, který určitě nebudou jim do toho takto kecat, že? A pokud náhodou něco tam řeknou, no tak tam byli naposled. Vy to víte dobře, jak to je. No, to tam bude naposled, ale to je, nebo prostě jako tam taky bylo, jestli by přišel jako pan Okamura do diskuze, a to teda bylo jako na Svobodném rádiu, určitě ne na ČT, s panem Vandasem. Mm-hmm. A on to striktně odmítl. A já vím proč. Protože s ním nechce být spojován, protože o panu Vandasovi se říká, že je fašista. Ale teď o tom Okamurovi to říkají taky. No, tady, víte, tady opravdu jde o to, a já neříkám, že to dělá jen SPD nebo kdokoliv jiný, dělají to všichni, včetně komunistů, dělají to všichni takto, protože jejich první zájem, co je, a to je u všech stran, které tam jsou, je, aby měli voliče. A aby měli voliče, musí se někde zviditelnit. V okamžiku, kde se můžou zviditelnit, je to pouze v těch mainstreamových médiích, kde bohužel mají pořád největší poslechovost, a pak teprve mohou mít voliče a pak teprve tam můžou být zvoleni. A tomu se všechno podřizuje. Jo? A to je ten průšvih, já to říkám taky, to je ohromnej průšvih toto. Dělají to ale no, bohužel dobře. Úplně všichni, je to všichni, velký průšvih. Ale pak tam není jediná strana, kterou ne, bych není. Tedy já mohla volit. Není, teď vám říkám, já i z tohoto důvodu celou dobu říkám, že ty volby nemají smysl. Že opravdu není koho, není co, není proč. Ano, dokud to bude takto nastavený, že politici dělají všechno proto, aby byli zvoleni, ano, no tak to nemá absolutně žádný význam. No, tak se zaprodávají všichni. No, no tak samozřejmě se zaprodávají všichni. Nemá smysl je tam volit, protože já musím říct, že v naší rodině, teda jako SPD, volilo dost členů naší rodiny. Ale o ty hlasy už pan Okamura přišel, já už ho volit nebudu. Můj muž ho taky volit nebude, syn ho taky volil, ten ho taky volit nebude. No jo, ale... My jsme tady přešli k panu Vandasovi, syn ten přešel k panu Klausovi do Trikolory, že bude volit jeho. Jo, rozumíte, ale já si myslím, že to SPD mně přišlo jako, že je to taková trošku jako záchrana, ale teď, když já je vidím, a přesně, ale vy jste to včera přece řekl taky, jak se dostanou do těch nějakých těch výborů a už o nich nikdo nikdy neslyší. Vy to víte konkrétně, já jsem mu to tam říkal, no. Jak se jmenoval, ne, Kobza byl tento, ten druhý byl Kobza Koten. Byl Koten. Ten, to je Koten, to je Koten. Radek Koten. Koten. Víte, jaká kolik okolo toho byla neskutečná, no to bylo, neskutečný, že ten tam nemůže být, že tam nemůže být, přece on je takový proti tomu, jak může být, až bezpečnostní výboru, to je úplně to nejhorší. Helejte, a od té doby, co se tam dostal, já o něm neslyším, že by něco říkal, to, co říkal předtím. Ano, nebo no, něco víte. Taky neslyšela. No, akorát jednou, když se o něčem hlasovalo, no tak hlasoval taky ve prospěch prostě těch sluníčkářů a toho establishmentu, ve prospěch toho, všechno v pořádku, nic se neděje, jako kdyby tam byl kterýkoliv jiný politik. Úplně, kdyby tam byl z ODS, tak je to samý, tak možná, že to je ještě lepší. Tak se to nepozná. No. Ano, tak no, se to vůbec tak, nepozná. Tak tady, no. to je další důkaz, jo, a vy říkáte, koho volit, teď jste přišli tady tomu. Hlejte, já si vzpomínám, kdy to začalo taková ta vlna, to začalo někdy v roce 2009, nebo kdy to bylo s těma věcma veřejnýma. Jo, to bylo tenkrát něco novýho. Jo, já si na to vzpomínám, jsem říkal, konečně tu něco je. Protože do té doby tam byly jenom ty tradiční strany. Tenkrát jsem si řekl, konečně tu něco je, to je ono, super. A hned jsem se k ním jako chtěl přidat. Ale přidal jsem se, přiznám se, tenkrát ještě, když jsem věřil, že něco lze přes politiku udělat, ještě tenkrát se tomu věřil, tak jsem jako by k ním šel, že budu za ně kandidovat, ale nevstoupil jsem do té strany, to zase ne.
No a tam jsem to viděl, jak to tam funguje. Tam nastala taková situace, já jsem o tom už teď několikrát mluvil, nemohl jsem za ní, ale neuvěřitelně to, mě to odevřelo později oči, o co tam vlastně šlo. Že jsem se dostal úplně náhodou jaksi do takových trošku vyšších rozhodovacích míst. Ne, že bych tam rozhodoval, ale dostal jsem se mezi ně, ano, mezi ty špičky tenkrát. Čistě náhodou, jo? Úplně aniž bych chtěl, jsem se dostal. To bylo takový úplně prozření pro mě. Jsem říkal, no teda, tady se dějou věci, to je neskutečný. No a víte, že těm já jsem nikdy nevěřila, těm věcem veřejným od začátku. No, ale... Já jsem teda nevěřila, když jsem tam viděla Radka, jo? No. A ono sice to vypadalo hrozně hezky, jak dělal to na vlastní oči, ale to je komerční televize, to taky něco zatím je, rozumíte? To nic zadarmo, vždycky je něco za něco. Tak tím já jsem složení a ještě to propojení, tam různý příbuzení. No tím já jsem nikdy nevěřila. No, teda. Já jsem vůbec nevěděl, no. Rozumíte? Tenkrát to bylo takovej čerstvej vánek, prostě si říkám, konečně tu něco je. Helejte, a hned po volbách jsem zjistil, o co jde, protože jsem si říkal, hned se tam... No a co se z toho vyklubalo? A to byla poslední kapka. To byly konce potom, no a to samý zelený, když si vezmete, to bylo to samý zelený. Taky jsem se kolem nich tenkrát ještě, to byla poslední kapka, když jsem řekl, a dost. Přes politické strany to absolutně nemá význam. Musíme na to trošku... Já takhle dovnitř jsem se nikam nedostal, to nevím prostě. Já někdy teda, já pana Vanda se někdy poslouchám a mě teda přijde jako rozumnej, ale taky nevím, jaký by byl, kdyby se k té moci dostal, víte, zatím se tam nedostane, to je mi jasně. Právě. U nás jsem ho volila, potom koukala, u nás jsem ho volila jenom já, od nás měl jediný hlas z naší obce, to byl můj. A ještě teda tu byl jeden hlas. A někdo tu volil Alianci národních sil, což znamená, že vás poslouchá. Jinak by oni nevěděl. Jinak by oni nevěděl, to je pravda. Jinak by oni nevěděl. A to bych chtěla vědět, kdo to je teda. A víte, že ty lidi se to bojí říct. To víte, že se to bojí říct. To je, bojí se to říct. To je neuvěřitelný. Jako já vždycky dělám při volbách, ať to tak vždycky dělám před tou volební místností tady u nás, prostě takový interview. Minule mi málem zavřeli za to, že to nesmím dělat a podobně. Poslali jo, nám je policajty. Ale málem dostal přes hubu. Poslali nám je policajty, že to nesmím nic takového dělat. No tak prostě jsem řekl, že ne, že to dělat budu a hotovo a nehnuli se mnou. Takže dobrý, tak jsem to udělal. Ale ty lidi opravdu se bojí. Na druhou stranu se absolutně nebojí a chlubí se s tím, když jdou volit STAN, nebo TOPku, nebo ODS, nebo tyhle ty strany. No to jim taky nic, ale to jim, pane Hlávka, nic nehrozí, rozumíte? To jim nic nehrozí, ale tohle, to mi věřte, že i v práci na vás koukají, na mě třeba se taky špatně koukali, jsem volila pana Zemana jako prezidenta a taky jsem dostala takový trošku ne, že by mi jako někdo chtěl vyhodit, to zase ne, ale mě potřebují, tuhle práci nechce nikdo dělat. Ale dostala jsem takový jako varování, že tady, abych nepůsobila na svoje klienty a takový a to, jo. Přitom já jsem nic takového nedělala, ale to bylo proto, že jsem ho volila a oni tím dávali najevo, protože já jsem věděla, koho volili oni, to já jsem taky věděla podle těch jejich názorů. Ale mě taky nebude nikdo poroučit, koho já budu volit. To mě teda poroučit nebude. Mně už bude 60 a v celku, já vždycky říkám, tak mě propuste, no, když něco je, tak mě propuste. No, tak jasně, propuste mě, budete na mě dělat hezky. Mě nepropustí. A teď jsem ale zažila, to vám ještě teda musím říct a pak už budu končit, abych nezdržovala. Já pracuju v těch sociálních službách, dělám tu terénní službu pečovatelskou. A teď vám chodím k pánovi, kterýmu je 93. Ano. No a pořád teda je inteligentní, slouží mu paměť, všechno, no je to úžasný, vysokoškolský vzdělaný člověk, báječný. A já jsem se poprvé za svůj život potkala s pamětníkem z druhé světové války a on mi řekl, že když Němci, když Hitler jako táhnul do Ruska, tak on mi řekl, já jsem byl rád,
Já jsem věděl, že tam dostane nadržku a že budeme osvobozeni. A to byl první člověk, víte, pamětník, já už jsem se s nikým takovým nesetkala v tom dospělém věku, protože to uteklo a to pomalu všichni jako zemřeli. Nebo už zase ty jsou v takovém stádiu ty trošku demence nebo tak, že už si to nepamatují. A tohle to byl první a pro mě vám to byl tak hezký zážitek, ale... Když to řek, protože já to posoudit nemůžu, protože jsem nežila v té době, jak já bych na to reagovala. A když on mi tohle to řekl, a řekl mi, já si od té doby si Rusů vážím. A to se mi taky líbilo. A dneska vám úplně jasně se nestydí ty mladí říct, že Rusové nás tady vlastně okupovali, když sem šli nás osvobodit. Tak to nebylo osvobození, protože oni tady prý zůstali. Ano, takže to byla okupace, ale to vůbec není pravda, že tady zůstali, že? Oni tady nezůstali, až jsem potom je donutila ta situace v roce 68, aby v 68, no, 60. To já pamatuju. No. Ale oni říkají okupanti, už, no. Oni říkají okupanti vlastně no, už... No, a navíc to nebyla okupace, to byla invaze, protože okupace ano. Vypadá jinak. Ano, tak, ano, protože ano. Jsou nevzdělaný a hloupí. A ano, takový ano. Američani, kteří jsou v Japonsku od 45. tak ty tam dělají co? Ty tam nejsou, ty jsou demokracie, no. Tam lidají, ano, samozřejmě to svoji. Protože když je to demokraticky, jako s tím katalánskem. Když je žijou demokraticky, tak je to v pořádku. Ano. Ne, dobře, děkuju moc, máme tu další tak telefon, děkuju. No, dobrý, samozřejmě, nashledanou. Nashledanou, tak já vezmu další telefon rovnou do vysílání. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, přeju pane Hlásko a taky posluchačům, tady posluchačka Gabriela. A, dobrý večer, Gabi. Dobrý večer. Já bych chtěla jenom k paní, co mluvila předtím, takže je super, že má takový postoj, jak mluvila o tom, že vlastně se nebojí, kdyby ji třeba vyhodili z práce nebo tak, že už je jako starší. Já mám třeba jednu spolupracovnici, která má taky jako celkem dobré názory, my se celkem zhodneme v takové té pronárodní náladě a vlastně je 56, když to řeknu, a ona třeba má strach, že prostě ji vyhodí, jo? Že prostě už nenajde tu práci, že prostě jako... No, to není, že by vyloženě byla zastrašovaná, ale že třeba kdyby se něco v práci pokazilo, takže už třeba nemusí najít, protože je právě starší ročník. Tak je super, že paní tady byla ještě starší a strach nemá. No tak proč, jako já, jako proč strach? Tak bych jim řekl jenom, no tak mi vyhoďte, já půjdu na pracák, nebo do důchodu, nebo kamkoliv jinam, nebo budu marodit a vy budete makat na mě. Takhle se podílem na tom já, když mi vyhodíte, budete makat na mě. Tak jestli chcete, tak prosím. A je to vyřešený, ne? No, teď je to tak jednoduchý. já jí taky říkám, že prostě to nebude tak zlé, že práce je dost, ale tak ona má takový jako... Ona by to chtěla doklepat do toho důchodu, no. No, to jsou takový ty starý šablony, který nás starší drželi při tom životě a podobně. A dneska ty mladý, ty to nezajímá, no taková vyhodí, jak půjdu jinam, nebo se uživím jakkoliv, dít je mi to jedno, dít já jsem mladý ještě. No tak jo, no tak dobře. Vůbec je to nezajímá nějaká budoucnost. Oni prostě na budoucnost absolutně rezignovali. Vy jste taky mladá, patrně, ale nesmýšlíte tak jako těch většinu těch mladých ignorantů, který prostě uvažují takto. No, naštěstí ne všichni, ale jako musím uznat, že moje okolí nebo mladší ročníky jsou hodně celkem ovlivnění třeba i těmi informacemi a třeba zrovna to, jak se šíří prostě proruský weby a dezinformační weby. Jako když jim já řeknu něco, že jsem někde něco četla, on řekne, a kde jsi to četla? Tak dobrý, tak ověřuji si informace, kde jsi to četla? No, četla jsem to třeba na, jak má pan VK stránku. Co to je dezinformační? Co jsem to vůbec, co se tady baví? A kde oni přišli k tomu, k té informaci, že toto je dezinformace? Rozumíte? No, proč není to dezinformace zrovna to, že říkají, že to je dezinformační? To je dezinformace. No, tak jim to řekli někde. Taky no, někde a jsme řekli, u toho, no. Televizí a podobně. No. Nějaké čete, známe no, to. Takže takhle to třeba no. Jim říct. Tak koukněte se, proč si myslíte, že to je dezinformační? Kde vám to řekli? No, tak, a nedezinformali? Jak
té šíříme informace, tak jim to vadí nějakým způsobem. No proč jim to vadí? Jako, já to vůbec nechápu, proč by jim to mělo vadit. Jako, co oni já to osobně taky nechápu, ale no. asi nějakým způsobem jim to šlape na paty, no, asi to tak bude. Nic, no jsou ještě hloupí. Tak děkuju, nebudu už zdržovat. Pěkný ano, protože máme další telefon. Děkuju, Gabi, nashledanou. Nashle. Tak já vezmu hned další telefon, takže hezký večer, jste ve vysílání rovnou. Hezký večer. Franta z Varu. Nějaký nový posluchač, to jsem ještě neslyšel. Už jste sem někdy volal, nebo ne ještě? Ještě ne. No tak výborně, tak prosím, jste ve vysílání rovnou. Ale vás poslouchám už rok minimálně. Až teď jste se odhodlal. To vás něco muselo hrozně vyprovokovat, tak povídejte co. Tak hrozně mě to zase nevyprovokovalo, ale rád bych se taky připojil svojí zkušenosti. Tak výborně, jste v pořadí, máte prostor. Takže já se nechávám samozřejmě živit, ale takhle, nás zaměstnavatel půl roku nevyplácel, že jsem ho donutil, aby mě propustil. On říká, jako nechceme vás vyhodit, my vás potřebujeme, a já jsem říkal, já potřebuji peníze za něco platit byt a tak dál. Mm-hmm. Takže vy mě buď jako nadbytečnýho vyřadíte z pracovního poměru, anebo na vás dám insolvenci. Ale nechci vám škodit, takže jsem se s nima rozloučil. No a jsem jako na pracovním úřadu, mám to kousek do důchodu samozřejmě. Mm-hmm. Jsem na pracovním úřadu a dali mi doporučenku na městský úřad. Mm-hmm. Ale nebylo to ve Varech. A byla tam tajemnice, mladá holka, no, to ty nechám, a že to vyřídí ona. No a teď ona měla nějaké požadavky, já teda vzdělání mám a mluvím jazyky a tak dále, ale něco jí nesedělo, říká, že ne. Tak jsme se rozloučili, jsem říkal, hlavně mi to podepište, že jsem tu byl. A je to. No jasné. A ona říká, tak se mějte hezky, a já jí říkám, ty paní, ale já se mám hezky z vašich daní. Ano. Protože já jsem permanentně v marodném stavu, takhle, já jsem marodil 2 roky, teď jedním po doktorech a pane, dávám se dohromady, na důchod musím být zdravý. A ona zase říká, být nemocnej, ale já už jsem ji na to neodvětil, akorát jsem si pomyslel, no ta je hloupá. Přece podpora v nezaměstnanosti nemá nic společného se zdravím. Mm-hmm. Jo, ale to jsem ti řekl, to a teď jako já jezdím každý třetí den do sauny a do bazénu a užívám si to prostě. V sauně jsem se setkal s jedním zastupitelem a teď mu to říkám, ona má práva, jako právní vzdělání vysokoškolský a tohleto, a ona si to hlídá, protože pak nedostávají od kraje jako plnou sumu peněz a takovýhle nějaký. A já jsem mu to vysvětlil a říkám, jak mi říká, že právní vzdělání, tak já mu říkám, dobrá. Povídejte chvilku, já musím tady, někdo mi tady na mě zvoní, povídejte dál, jo? Jasně. No, je to dobrý vzdělání na místní podlah. Jo, podle toho, co říká, jako v tom není to dokumentovat. Ale v podstatě momentálně já jsem tak na tom, že si dělám zahradu, bydlení, mám fotovoltaiku, žádný sítě, kromě telefonu, internetu a popelnic neplatím nic. Jo, brambory, cibule, pane Franto, bazén. Halo. Takže halo. Já se starám o své hospodářství a užívám si to. Nezlobte se. Zastupiteli,
Můj život je příliš drahej na to, abych já ho trávil v práci a za pár korun. Nezlobte se, já musím teďko to ukončit, neboť já musím na chvilku opravdu odskočit. Takže nezlobte se na mě. Tak jo. Já už jsem to vlastně dokončil. Tak jenom super. Naschledanou. Musím naschledanou. Nezlobte se, musím tady opravdu, je to nepříjemná situace, ale opravdu musím na chviličku skočit, já vám tam pustím nějakou písničku a za chvilku budeme asi už potom pokračovat dál. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. Polovinu, co vydělám, odevzdávám, je to jako ubohý vtip. Roztáhnout křídla, vzlétnout. Zvládnem, říkají, jak máme žít. Díky vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi plít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu, klid. Do vlastních řad zas namířili děla, oklamali svůj lid. Roztáhnou křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Novodobý jsem otrok, novodobý konzument. Přichází nový řád, neopokrok, mocných jsem instrument. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Železné okovy přetnout, kdo chce lítat, nesmí se bát. Tak přeci jenom jsem se ještě vrátil a ona mi tam skočila další písnička, tak já ji hned zastavím, tak to bylo to takový, potřeboval jsem si na chviličku odskočit, neboť mi tady někdo naháněl. Nakonec jsem nezjistil vůbec, kdo to byl. Takže nic se neděje, máme za 3 minuty nebo za 4 minuty 18 hodin. Interakce fakt si končí. Byla to taková zajímavá dneska, zase taková netradiční. Hezky jste si tam popovídali a to je třeba, neboť právě proto tento pořad je interakce v akci. Už 5,5 roku skoro ji tady máme. Takže děkuju vám moc za přízeň a dál po 18. hodině, zhruba tak za 10 čtvrthodinky, řekněme, začneme pořad Zeitgeist a to bude možná ještě zajímavější. Mně ještě někdo volá, ale já už ho asi teď vzít nemůžu, ale vezmeme ho. Hezký večer, bohužel už asi nebudete moci do vysílání, dopa volá. No, tady je MPík zase. Zdravím, já poprosím vás, zavolejte, když tak až do dalšího pořadu, protože teď už já musím končit. No už je dobrá, tak smějte pěkně a jo. Tak úspěšné vysílání. No, tak. Pojedeme na tu interakci. Naschledanou. Tak se to slyšeli. Dáme další písničku, nebo dvě, já nevím, jak nám to vyjde a pojedeme dál další pořad, který bude
s hnutím Zeitgeist. Zatím.